šumlovaná se simultánním překladem a uvidíme improvizaci, která se celá odehraje v gibberish nebo ve svojštině, což je jazyk, kterým nehovoří nikdo jiný než herci. Je to parafráze na všechny jazyky, které známe. Někdo z hráčů s mikrofonem bude potom tuto svojštinu překládat live do češtiny, tak abyste z toho i vy něco měli. Já chci dvojslovné téma. Výborně, to je pěkné dvojslovné téma. Evropský parlament. Evropský parlament. Krasobruslavské závody, to zní poměrně... Krasobruslavský parlament. Ne? Cože? Maďarští krasobruslaři. To je docela humorný oxymoron, to bude téma. Maďarští krasobruslaři na 2,5 minuty šumlovaná se simultánním překladem. Někdo si vezme mikrofon. Jedeme teď. Všimni si, jaké mám krásné štulpny. O, takové štulpny jsem nikdy neviděla. Musím tě ale ohrnout okraj. Ty jsi ale hnusná, když mě takhle ohrnuješ okraje. Neříkej mi ošklivé věci, nebo ti rozepnu košily. Vidíš, rozepla jsem ti košily. Teď si natáhnu svoje štulpny a rozsvičím se. Uraku, já jsem tu rozsekl, ten vodzápec. Chceš tuto rituální šabajku? Ano, chci. Ta ale dává. Cítíš, jak ti žaludku stoupá ta pikantní příchuť čabajky? To je Maďarsko, to jsou Uhry. Ne, ty máš Uhry. Všichni tady mají Uhry. Prosím, ticho. Na scéně je velmistr. O, my jsi morinkaran. O, dlužíš mi peníze. Vrátí ty peníze, ty hajzle. Okamžitě. Jak vidíte, opět odcházím. Wow. Jaký blbec. Já teď budu předvádět tasmanského čerta a on možná přiběhne zpátky. Jsem zpátky, protože jste tak dobře předváděl tasmanského čerta. Tady si na to plácnem a tady máte 4, 5... 7, 8, 9, 10, 11 stovek. 11 stovek a pozor, padá na nás hvězda. Vidíte, padá hvězda. Něco si přejte. Přeju si. Lezu na tebe. To se nedá přeložit. To se vůbec nedá přeložit. Ok. Když tě tak cítím před sebou, chtěl bych být sjednocené Maďarsko. Já taky, ať žije Fidesz. Ať žije Fidesz.